Dobrý den, já vás opět vítám u našeho pořadu o cestování. Jmenuji se Vladan Hill a tentokrát se společně podíváme do New Yorku, do největšího amerického města. Já jsem New York navštívil jednou letos v létě a musím říct, že první dojmy, říká se, když přijdeš do Ameriky, je tam všechno veliký, je to pravda. Už když přiletíte na letiště Johna Kennedyho na JFK v New Yorku, myslím si, že není to největší letiště, myslím si, že třeba Londýn má větší letiště, ale pro člověka, který není až tak úplně cestovalý, jako jsem já, je to opravdu velké, je to prostě velké. Taky se musíte připravit trošku na kulturní šok, protože je to takový malý Babylon. Opravdu tam narazíte na všechny, od Arabů přes Indy, Číňany, Japonce, všechno na jedné hromadě, ze všech stran se linou různé jazyky. Takže na to si musíte zvyknout, ale pro mě to byl určitě zajímavý zážitek, kdy vlastně všechny tyhle ty etnika jsem viděl najednou takhle v jednom prostoru. Já při mojem pobytu v New Yorku jsem bydlel na Long Islandu, což je vlastně poloostrov na sever od Manhattanu. Je to obytná zóna, v podstatě zastavená jenom rodinnými domky. Když se díváte na americký film a vidíte takové ty malé dřevostavby s bílými ploty, přesně takhle vypadá Long Island. Je to poloostrov asi 130 km dlouhý a myslím, že 35 km široký. Žije na něm asi 8,5 milionu lidí, což v podstatě napadá mě přirovnání, jako byste mezi Ostravu a Olomouc nacpali dvě Slovenska. Takové je tam zalidnění. Pojďme teda ale zpátky na Manhattan. Manhattan je to, odkud vidíte všechny americké filmy, všechny ty věžáky, všechny mrakodrapy. Je to zase, Amerika ráda šokuje. Když přijdete kamkoliv v Americe a nejste zvyklí, jste tam poprvé, tak je tam všechno velké. I Manhattan je, na mapě se nemusí zdát, ale je opravdu velký. Všechny domy mají 40-30 pater. Když si představíte, třeba když se podíváte v Ostravě na domy z 18. století, na Manhattanu jsou podobné domy, jenom mají třeba 40 pater. Co se týče třeba lidí na Manhattanu, nebo Američanů, New Yorkčanů celkově, překvapilo mě, že jsou hrozně milí. Na ulicích je úplně normální, třeba čekáte na zelenou, na semaforu a někdo se s váma dá do řeči. Jenom tak a zase se rozejdete a za 15 minut potkáte zase někoho a někdo vám řekne, jako dneska jo, je horko, že? A začnete se bavit jenom tak, nezávazně na ulici, je to tam úplně normální. Samozřejmě Manhattan, jak mě nadchnul na první návštěvu, tak snadno se zají, řekl bych, protože je to v podstatě takový obrovský obchoďák. Opravdu mi to připomnělo obchoďák, kde vlastně samozřejmě jsou muzea, jsou divadla, ale dominují rozhodně obchody. Ale když jsem si představoval, že v Americe na každém rohu všechno seženete, není to tak. Když jste na Manhattanu a řeknete si třeba, pokazí se vám třeba něco s foťákem, chcete si koupit novou baterii do foťáku. Není to tak jednoduché, protože zjistíte, že v místě, kde jste, jsou jenom butiky. Takže se musíte přemístit nějakých třeba 10 nebo 20 bloků, což je třeba v parném létě, kdy já jsem na Manhattanu byl, celkem procházka. My jsme teda nevyužívali moc metra, protože já jsem jednak chtěl vidět co nejvíc z toho města a to byl tedy hlavní důvod. Ale můžem o New Yorkském metru určitě se taky musím zmínit. Já jsem někde slyšel, neověřoval jsem si to, že New Yorkské metro má zhruba stejný počet kilometrů jako české dráhy, jako koleje českých dráh. Myslím, že v nejhlubším místě, v nejhlubší přestupní stanici je asi 7 nebo 8 pater pod sebou. My jsme se teda pohybovali hlavně po povrchu a sledovali jsme hlavně tu architekturu. Já jsem si chtěl rozhodně projít některé ty nejznámější stavby. Třeba strašně jsem se těšil na Brooklyn Bridge, což je ten známý, taky ten most, který je v těch filmech, který vlastně spojuje Manhattan a Brooklyn. Takže to jsem si splnil. Viděli jsme taky New Yorkskou radnici, která je hned vedle, taky nádherná vysoká budova. Byl jsem se podívat na Empire State Building,
což je v současné době ještě pořád nejvyšší budova na celém Manhattanu, protože vlastně na místě, kde stávaly dvojčata, Světové obchodní centrum, tak ta nová budova, která se staví a která bude vyšší, tak ještě v té době, nebo stále není ještě hotová. A ten výhled je opravdu stojí za to si ho vychutnat, kdy vlastně všechny ty mrakodrapy vidíte z výšky a vidíte ten cvrkot, vidíte to mraveniště, vlastně do kterého každý den přijede a odjede do práce, do celého Manhattanu každý den vlastně New Yorkské metro přepraví kolem 15 milionů lidí. Takže 1,5 České republiky každý den přijede a odjede na Manhattan. Samozřejmě, protože byli jsme v Americe, byli jsme v New Yorku, byli jsme na Manhattanu, tak jsme se taky chtěli podívat na Sochu svobody, která mě překvapila, teda, když jsme se dostali k ní blíž, že je celku malá. Ale zase je to otázka asi perspektivy, protože když jste několik dnů na tom Manhattanu, kde je všechno tak obrovské, tak potom ta socha, nevím přesně, kolik má metrů na výšku, není problém určitě se podívat na internet, takže vám nepřijde až tak velká, jako v tom měřítku toho Manhattanu. Zajímavé bylo, jestli se do Ameriky vypravíte ještě během třeba několika měsíců, tak se k Soše svobody nedostanete, protože od bouře Sandy, která před nějakou dobou New York zasáhla, a která zničila taky přístaviště vlastně na ostrově Svobody, kde Socha Svobody stojí, tak už se tam nedá přistát z lodí. Neustále se tam probíhají nějaké opravy i po 9 měsících, myslím, nám říkali. Takže můžete projet trajektem jenom kolem toho ostrovu a jakoby si udělat fotky, prohlédnout si tu sochu. Další zajímavostí Manhattanu je Central Park, na který jsem se taky těšil. Nedokázal jsem si to dost dobře představit, i když jsem se před tím výletem do New Yorku díval na fotky, četl jsem si v různých brožurách nebo na internetu jsem zháněl různé informace. On je na ploše asi 20 na 50 bloků a je to opravdu strašně zvláštní místo, kdy vlastně z džungle, z té betonové džungle se najednou dostanete do takového až skoro britského lesoparku, kde je vlastně malá zoo, kde je jezero, kde si můžete půjčit loďku a jet se projet na jezeře, kde můžete jenom strávit den a sedět na trávě. Je tam třeba i místo, který starosta někdy v roce 1980, myslím, že u příležitosti, když byl zastřelený John Lennon, tak část toho parku se jmenuje Strawberry Fields, vlastně jahodové pole po písnice od Beatles. Takže je to takové místo klidu, často se tam schází umělci, muzikanti. V podstatě vždycky, když se tam půjdete projít, narazíte na něco zajímavého. Je tam hrozně moc veverek, které jsou strašně krotké. Je vtipné, že vždycky, když tam někdo přijde s foťákem a chce si udělat fotku s veverkou, tak se snaží potichu. No a až pak si všimne, že ta veverka mu vlastně stojí na noze třeba. Jinak, co se týče jídla v New Yorku. Samozřejmě v Americe můžete sehnat, jsou tam samozřejmě asijské restaurace, italské restaurace, francouzské restaurace. Opravdu takovým asi nejtypičtějším jídlem je ten hamburger, který ale třeba v restauracích má takové trošku jiné rozměry než ty české, že tam je to opravdu jako hlavní jídlo, to maso v té housce, ke kterému dostanete velkou porci hranolků. Samozřejmě jsou tam i restaurace, které jsou na to specializované, že dostanete třeba kilový hamburger s nejrůznějšími omáčkami. Já nejsem takový jedlík, takže tohle jsem neskoušel. Překvapilo mě, že třeba u některých těch fast foodů, které jsou třeba i v České republice, já jsem zkoušel, říkal jsem si, jsem v Americe, tady si musím zkusit dát hamburger. A musím opravdu říct, že ten český byl lepší. Asi v té Americe si u těch fast foodů nedají tak záležet na tom, že ty české obchody tady s těmi hamburgery si na tom dají záležet trošku víc. Jinak najdete tam samozřejmě na ulicích nejrůznější, samozřejmě od zase různých specialit z celého světa, zase jenom jídlo do ruky. Když budete procházet New Yorkem, na rychlé občerstvení narazíte úplně všude. A není ani moc drahé, takže o jídlo se v Americe bát nemusíte. Další zajímavé místo, které jsme navštívili, je Times Square, který taky můžete znát třeba z filmu. Je to vlastně křižovatka s Broadwayí, kde jsou všude obrovské reklamní panely, několika patrové, kde vám třeba od
třetího do desátého patra kolem vás proběhne třeba obrovský Tyrannosaurus. Chodí tam teď nová atrakce, že tam chodí lidi převlečení za akční postavy z filmů, můžete se s nimi fotit. Je tam obrovská plocha, před kterou si můžete vlastně sednout. Oni vás vyfotí a potom vaše fotka pojede třeba na nějakém tom obrovském světelném panelu, třeba 5 minut. Takže samozřejmě je tam většinou hlava na hlavě, je tam obrovský noční život, protože v noci je to nejpůsobivější, když se to všechno opravdu rozzáří. Je to takové trošku jako Tokio, tam jsem sice nebyl, ale když se podíváte na ty obrázky toho nočního New Yorku a dáte Times Square třeba na internetu, tak to je opravdu, kde to v New Yorku žije. Pokud nemáte rádi tlačenice, tak bych se tomu místu asi spíš vyhnul. Hodně mých známých se mě ptalo, jestli je pravda, že Američani jsou tak tlustí. Ano i ne. Překvapilo mě, kolik jsem v New Yorku potkal sportovců. Mají tam výborně vyřešené třeba cyklostezky. Strašně moc lidí jezdí po New Yorku na kole. Jsou tam regulérní pruhy na cestě, skoro všude, kde vedle zaparkovaných aut je asi 2metrový pruh pro kola a až pak teprve začíná normálně vozovka pro auta. Takže najdete tam třeba i stojany na půjčení, kde v jednom místě stojí třeba 30 kol, vy si ho můžete půjčit, dojet někam k té další jakoby té stanici na půjčování a tam ho zase vrátíte. To jsem nevyužil, tuhle službu, ale cyklistika je v New Yorku hodně oblíbená. Když se projdete třeba v parku podél Hudson River, tak strašně moc lidí běhá, strašně moc lidí hraje různé sporty, hodně se tam sportuje. Což pro mě bylo celkem velké překvapení. Na druhou stranu je opravdu pravda, že tam potkáte obrovské množství obezních lidí. Takže ta pravda je někde uprostřed, že vlastně ano, Američani jsou obezní, asi ve většině, ale na druhou stranu je tam i velké procento tady těch sportovců. Amerika je celkově, jako celý kontinent si myslím, dělaná pro majitele aut. To znamená, že když řeknete, že jste se byli projít po Manhattanu nebo někde po New Yorku a šli jste přes 10 bloků, tak na vás každý vykulí oči a řekne, jako proč jste si nezali taxíka, proč jste si nejel metrem. Jako. A řeknete, já jsem se chtěl projít. Řeknu, a podivín. A opravdu všechno, třeba hlavně na tom Long Islandu jsem to hodně pocítil, že jdete se projít tou rezidenční čtvrtí, a jdete třeba půl hodiny a nezavadíte o nic jiného než o ty domečky. Tam není jediná večerka, tam není restaurace, tam není škola. Samozřejmě za tu hodinu dojdete k takovému jakoby centru, kde najdete nějaký supermarket. Samozřejmě všude jsou benzínové pumpy a autoservisy, protože to je nezbytné. Takže tohle mi vadilo, že je to opravdu země, která není pro chodce. Takže Tolik o Americe, tolik o New Yorku. Amerika, nebo třeba konkrétně New York, určitě stojí za návštěvu. Pak si můžete posoudit sami, jestli se vám líbí třeba ten evropský způsob života, nebo ten americký. Já jsem byl rád potom zase zpátky doma, ale jak jsem říkal, určitě to stojí za to vidět a zažít. Takže to je ode mě všechno o Americe a o New Yorku. A přepněte si na nás zase i příště. Naschledanou.